Dneska mě přišla spousta zajímavých věcí pro moji novou kameru Osmo Pocket 3 od DJI. Já jsem z toho mega nadšený. Pořád si z té kamery tak jako víceméně ucintávám a uslintávám. A mám z ní mega radost. Malý šprček, který toho umí hrozně moc. Úplně první věc, kterou chci vyzkoušet, pojďme tam zase připojit baterku. Pojďme nasadit stativek. spíš malý mini tripod. Zapnout to. A mám tady na hle páskovým provedení USB-C na USB-C. Protože DJI jednička, mikrofony, bezdrátový set, DJI jedničky, není kompatibilní ve standardu s touhletou kamerou. Ale co já si myslím, je, že když to takhle připojím, tady potom budu mít cold shoe na nějakým pouzdírku někde, jo, a připojím to přes USB-C, tak pevně doufám, že ano, že budu mít zvuk z mikrofonu. Mám zvuk z mikrofonu. Takže tenhle ten krátký kabel, mi pomůže to tady potom někde chytit nějak do cold shoe a tím pádem budu moct mít stereo mikrofony DJI mic jedničkový set a budu moct použít dva, což je třeba lepší na nějaký pokec nebo někde na nějaký podcast a podobně. Fantastický. Vyzkoušený kabel funkční. Což je absolutní pecka. Samozřejmě odkaz na Amazon v popisku dole pod videem. Další věc. Ochrana jak displeje, tak sklíčka. Tentokrát kameru vypneme. Hlá, A opravdu je potřeba chránit displej a opravdu je potřeba šup, musíme chvilku počkat. Dobrý, už dobrý. A opravdu je potřeba chránit čočku chránit ten objektivek. Proč? Protože když tady prasknu sklíčko na tom objektivu, tak to nejde vyměnit. Musím vyměnit celou tu jednotku. A to není úplně levná záležitost. Takže sklíčka Made in China, můžeme to jít aplikovat. Jsou tady dva sety. Display, objektiv. Dvakrát. Lepítka pro odstranění nepořádku. Sklíčko, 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 sklíčko a pinzeta. Nice, dobrý. Tohle bude jednoduchý, tohle bych se vůbec nebál. Tady to bude absolutně v klidu. Tady navíc nemusím nic řešit. Tady prostě jenom přilepím sklo. Tady by možná mohlo vzniknout problém kvůli některým nástavcům, který jsou magnetický a který by možná mohli dělat neplechu. Uvidíme, jak to sklo bude tlustý. Takže tak, Malý sklíčka, velký sklíčko. Toto si myslím jako, že je prostě simple task. Tady zbývá poslední kousek, taková malá bublinka. Tohle bylo giga jednoduchý, giga rychlý, bez nepořádku, bez problému, absolutně v pohodě. Teď tohle, to bude jiný kafe. Dáme si to takhle. Je tady cítit, že je to celý zapuštěný. Jop, je to vidět. Já jsem zvědavej, jak moc, jak moc to bude zapuštěný. A jak moc to potom bude dělat neplechu, jestli to sklíčko budeme z toho objektivu sundávat nebo ne. Tohle je opravdu velmi tenký sklíčko, který, který zase, jo, tam nalepíme za 3, 2, 1 si myslím. Jenom trošičku opatrnosti, trošičku trpělivosti a trošičku zrušnosti. Zase si rozsvítím. Teď taky není o čem. Raz, dva, tři a je to absolutně perfektně chycený. Teď ale záleží na jedné věci a ta jedna věc je pojď širokáč. To je první indikátor. Nezapadne, vozí se potom. To se mě jako dobře vystředí se, ale já bych tam to sklo asi nedával na ten objektiv. Já si nemůžu pomoct, protože uvidíme. Uvidíme, ještě vyzkoušíme. Možná ho budeme sundávat. Mám tady filtry. KF Concept, všecko je to Čína, jo. Made in China. KF Concept, tady mám filtr, který je Dark Mist nebo Black Mist, záleží na tom. Tady mám ještě další ochranný sklíčko na display, takže paráda. Black Diffusion alias Black Mist. Je to půlkový filtr, není to plný filtr, má nanovrstvu atd. Atd. a tak dále a tak dále a víceméně pracuje se světlem. Změkčuje světlo, ukážeme si to všechno za chvilku a je takový jako příjemnější. Dělá takový, takovou příjemnější práci se světlem. To je na houby. To je špatně to je hrozně špatně. Mimochodem, velmi často se Black Mist doporučuje místo UV filtru. Taky se Black Mistu říká Beauty Filter. Jako ten filtr tam drží, o tom žádná, ale plave tam. znamená, že to sklíčko dáme pryč. No, tak tohle bude hlína ho dostat ven. Black Mist. Takhle perfektně zapadne. Dobrý je, že je to malý. Klidně ho tam můžeš nechat. Na furt. Na rozdíl od toho širokáče, totiž s tím širokáčem nejde ten objektiv zaparkovat. Ale tady s tímhletím nanofiltrem hop a je krásně zaparkovaný. Asi bych tam radši nechal tohle. Dobře, Pojďme dál. New Wear sada filtrů. a ta je velmi pěkná. Ta je fakt velmi pěkná. Magnetická krabička, pěkně udělaný. Co tady mám? Mám tady cpl -ko. cpl -ko je fantastický filtr, polarizák de facto. A všechny jsou polohovatelný. Jo? Redukce odlesků, příjemnější záběry na slunci a tak dále. Pak tady mám ND -čko 32 a ND -čko 64 a taky v nastavení intenzity. Pokud mám hodně slunečný počasí a natáčím s touhletou kamerou, tak mám problém ten, že Osmo Pocket 3 má tendence poměrně jako extrémně přepalovat oblohu. Použiju ND filtre a jsem vysmátej. No a poslední je tady UV filtr, ale to už jsme si řekli, UV filtr necháme jako nějakou rezervu, jako emergency, protože tady máme Black Mist filtr. Půjdeme to vyzkoušet jedno za druhým. Já se tady připojím, trošku si pouklízím a vyzkoušíme, jak nám co bude chutnat, jak se nám co bude líbit. Sony FX30, DJI Osmo Pocket 3. Ten obraz není vůbec špatný, je to celkem příjemný a nasadíme black mist filtr. Jenom tak si s tím trošičku projedeme, první. Je to vidět na tom světle. Tady třeba ta lampa, jo, co to dělá. První věc, já nejsem tak naostřený. úplně jako až neuvěřitelně moc, takový ten digitální styl, teďkom to spíš připomíná takový trošičku analogový styl. A další věc, to rozprostření světel je fantastický. Tohle toto, tohle toto vypadá absolutně fenomenálně. To je neskutečný. Wow. To vypadá velmi dobře. Co to udělá ze světlem za mnou? Boží. Sundám ten filtr. Pojďme to čeknout. Jo? Wow. Hele, neříkám vůbec nic, tohle se mně líbí. To světlo je víc rozprostřený, je to příjemnější a říká se tomu i beauty filter, protože odpustí trošičku nekvalitu pleti a dělá to ten efekt, hele, co to dělá s mojí hlavou, tyjo, a kdybych se snažil, tak budu mít, tak budu, já už vím, jak v červeném trpaslíkovi umím skvěle dělat měsíc. Tohle se mně fakt líbí, Jo, je to úplně jiná práce se světlem. Je to víc takový cinematický. Do přírody a podobně. Něco neskutečného. Tohle bych řekl, že jako Dark Mist nebo Black Mist je absolutně must have filtr. OK, vidíme, co to dělá. Vidíme to. Perfektní. Pojďme na další. Zaaplikujeme si cpl -ko a budeme s ním postupně pomaličku otáčet. cpl -ko je polarizační filtr. Takhle to vypadá, že nic nedělá. Že jo? Tady jako de facto nemáme co polarizovat. E, můžeme, můžeme, můžeme polarizovat. Polarizák by nám měl, pokud je to funkční polarizák, vymazat to, co je na monitoru. Boom. Tma. Můžeme se vrátit zpátky. To je hustý tyjo. Výborný malý funkční polarizační filtr. Teď ND. K čemu je dobrý ND? Vezmeme to slabší, ND32. Nastavíme ho na ten úplně nejslabší level. Tak, OK. ND, když budu mít hodně prudký zdroj, zdroj světla, Můžu redukovat v nastavením kamery EV, nebo ND filtrem. A dělám to tmavší a tmavší. Takže v to chluku, kdybych tady nabral hodně světel, teďka pojďme, jsem schopen to kompenzovat. Jsem schopen... Bum. Přitom jsem teď přidal hodně světla. Přidáme ještě víc. Jak moc jsem přidal světla? Teď konkrétně extrémně extrémně světla. Abyste to viděli, kolik jsem přidal světla na manuálně nastavené kameře, šílený přepal. Šílený přepal. Pro tuhle tu kameru to nehraje roli. Jako kdyby se tady seděli skoro pod tmě. Ubereme na tom ND filtru. Jako kdybych tady neměl skoro světlo. Prostě normální příjemné světlo. Dáme to nejsilnější. A jsem tady skoro pod tmě a přitom tady pálí světlo jako ďábel. Je vidět třeba to zadní světlo, když ho vypnu, OK, ale přitom přitom je tady strašně moc světla. Neskutečně. Teď je tady obrovský dosvícený. Jak funguje ND filtr? Dvě vrstvy. Tak s tím otáčím, Jsem hrozně rád, že tyhle ty malí filtříky z Číny Za pár kaček, doslova dopismené za pár korun Fungují A dělají co mají dělat Je to vidět i takhle Lup, Jak se to zatáhne To je fenomenální To je wow prostě já jsem z toho úplně úplně totálně rozbroukanej tady je silnější to je 64 Na tom ten efekt neuvidím ale tady že ten filtr roztažený, zatažený. A tohleto pouzdro má takhle magnetky, plus každý ten filtr má svoji magnetku. Lup. Nevytratím to. Nevytrousím to. UV filtr není úplně potřebný. Na ven, stoprocentně aspoň tohleto NDčko a tady to CPLko. Stoprocentně. Kdy volím polarizák, když točím skleněnou budovu, když točím místo, kde je hodně odlesků, vodní hladina a tak dále, volím polarizák. ND filtr volím v tu chvilku, kdy mám pravý poledne, hodně světla. Tak jsem přepálený, vezmu ND v tom nejslabším, co mi tady nabídne. Jsem OK, jsem absolutně v pohodě. No a pak by to možná teď komu chtělo trošičku dohnat. Líbí se mně, že se s tím nehádá ta automatika té kamery. Že tady nevzniká žádný problém. A pořád mám face tracking a pořád můžu takhle fungovat. Do přírody. Na pěkný záběry. Krajinky a tak dále. Dokonalý. Díky za koukání. Dejte mi vědět, co si o tom myslíte. To je úplně zalezlý. Hele, mně se strašně líbí, pojďme to, pojďme to dát do úplného normálu. Mně se obrovsky líbí ten Black Mist, co to udělá s těma světlama. Jak se pěkně rozpijou, roztáhnou. Udělají mnohem zajímavější efekt. To je úžasný. Musím to trošičku nahnat kom na světlech, ale vypadá to fenomenálně. Ještě mně přijde klícka a pak budeme znovu zkoušet tohle, ale už někde venku. V běžných podmínkách už budeme zkoušet ty filtry a už budeme zkoušet, jak se s tím natáčí. Oba dva palce za mě nahoru. Oba dva palce. To toto je, toto je, toto je prostě báječný. OK, jasně. Chce to manuální nastavení. Tu pln třeba takhle ve studiu, bude to chtít nějakou kolorizaci, bude to chtít doupravit, ale v rámci natáčení, právě v rámci té kolorizace já si můžu vybrat profil, můžu si vybrat log. A pak si s tím pracovat dle vlastní dobré vůle. Ještě se podíváme zpátky semka. Pouzdro má totiž tady prostor pro širokáč. Zároveň si můžu vybrat, třeba, že sebou budu non-stop nosit to CPL. Tady mám na to další místečko. A vím, že to CPL je tam v bezpečí, že do něho nebudu bourat displejem. Pojďme to vyzkoušet. Tady může zůstat ten black mist, protože je mrňavý, nebude se hádat, nebude se prát, hop, perfektní. Zaparkovaný a mám s sebou tři must have filtry, potažmo, ještě by to chtělo víc místa tady na víc filtru, bylo by to asi lepší, bylo by to příjemnější bylo by to víc OK, kdyby tady byly tak... Tady by se v pohodě vlezly tři filtry. Nevím, proč na tom prostoru tak moc šetřili. Ale těší mě, že tyhle ty filtry jsou tak malý, že můžou zůstat nasazeny na kameře na objektivu. Já se totálně nemůžu dočkat, až to vezmu na dovolenou, až to vezmu ven. Zítra je zrovna pátek. Pro vás asi jiný den, ale pro mě je zítra pátek. A to se natáčí vlogy. do ven. ven. a do natáčet venku, protože prostě na tohle se neskutečně těším. Pokud budete mít jakýkoliv dotazy, ptejte se. Jakýkoliv podněty, připomínky, hoďte to do komentářů a na YouTube dejte odběr, like, sdílejte tohleto video. Přijďte za náma live na Twitch po kecaci a čekněte mi kofi. Díky za to a krásný večer, krásný den podle toho. Čus, čus, čus.